když se dá moravský vinař na buddhismus? Uhodil se do hlavy. Byli jste na Rangelovi, neměl vnitřní krvácení. Ne. Stal se z něho buddhista. Tak se mu smějí i špačci na Vinohradu. Lepším člověkem budeš, když pobiješ hejno špačku, to říkal už můj děda. Ne, lepším člověkem budeš, když necháš všechny živé bytosti žít, to říká můj Buda. Vinaři. Vidíte, jak jim chutná? Premiérový díl v neděli večer na Primě.